Květo Škmínek, děčín 6. Blahopřej. Je to neuvěřitelné, ale jak vidíte, na stejného výherce se štěstí usmálo ještě jednou, po druhé. No alespoň zase je to důkaz, že u nás žádná cenzura neexistuje, že každý má skutečně šanci, pokud správně odpoví. Já gratuluju a mám pro vás další otázku, která tentokrát smíří k dopravním nehodám. Při dopravní nehodě se zraněním před příjezdem záchranné služby za A nedotýkáme se zraněných, abychom se nenakazili infekční nemocí, za B snažíme se ošetřit život ohroženým Zranění, anebo za C, nehýbeme se zraněným, abychom nezničili důležité stopy. Podívejte se na naše videoklipy, štěstí přeje připraveným, doufám, že vás žádná dopravní nehoda nepotká. No a protože je tady konec roku, pokud ještě stihnete soutěžit před koncem roku, tak krásné Vánoce, hezký nový rok a v novém roce 2013 hodně štěstí od celého videostudia Institutu ochrany obyvatelstva Lázně Bohdaneč.